Urania uvádí Traktor Tom. If farmer V's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom. Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Karnevalový průvod profí. Na farmě ve Spring Hillu bylo pěkně zataženo. Matt přijel do práce. Ahoj, Mate. Hraje ti to moc nahlas. Promiň, neslyším tě, hraje mi tu nahlas hudba. Podívej, máme s Tomem pozvánku na dnešní karnevalový průvod ve městě. No, skvěle. Ani bych neřekla, protože nemůžeme jet. Musíme vytahat všechnu mrkev, než začne pršet. Musíme si pospíšit. Už to mám? Co kdybys tam jel se řvounem? Pojedete místo nás. Tak jedeme, Tome. Musíme vytrhat tu mrkev. Zajeď si provozík. Matt věděl, že Fee s Tomem se do průvodu moc těšili. Ale co se dalo dělat? Hej! Dostal jsem skvělý nápad. Právě mě díky vám něco napadlo. Co si tu uspořádat náš vlastní průvod? Matt vysvětlil svůj nápad Tomovi. Musíš zůstat s Fee co nejdéle na poli, abych mohl stihnout všechno připravit. A nic jí neříkej. Takže budu potřebovat pomoc. Slyšíte? Všichni do stodoly! No tak Tome, umíš přece jezdit rychleji. Fee tedy jela na pole sbírat mrkev. A Matt svolal všechna zvířátka a začali plánovat karnevalový průvod. Kdo z vás má nějaký nápad? No tak, co musíme připravit? Napadá někoho z vás něco? Ne, Vrnělko, nemůžeme si teď jít všichni zdřímnout. Ne, Klapálku, nebudem si vyprávět žádné příběhy z farmy. Má to být karneval s hudbou, tancem a hlavně s maskami. Frkálka takové plánování nebavilo a tak se pomalu vyplížil ven. Dobře, začneme se slepičkami. Vy budete spolu tancovat. Musíme vám vyrobit kostýmy. Fee začala sklízet mrkev. A Frkálek se přiběhl podívat, co se to na poli děje. A byl šťastný, že to udělal. On má totiž mrkev moc rád. A pospěšte si, máme ještě moc práce. Ne, to jsou přece sukně a ne čepice. Frkálku, ty mi tady užíráš mrkvičku. Já tě vidím, už zase pěkně zlobíš. Hned se vrať. Můžu tě natřít černou a bílou. Pak bys vypadala jako zebra. To byl jen vtip. Přestanete se už honit? Počkat, to byl moc pěkný zvuk. Víte někdo, jak se tluče na buben? Aha. Frkálek se asi vrátil na dvůr. Tak co kdybychom teď konečně sklidili tu mrkev? Tome, kam jedeš? Nemáme moc času. Co to je? Židle? Kdo ji tam zahodil? Měli bychom ji vzít sebou domů.
A co pak uděláme s tebou, Mo? Už vím. Vezmeš si všechny svoje zvonce. Kde pak se stoulal, Frkálku? Doufám, že už máš nápad, za co půjdeš v karnevalovém průvodu. Ne, za kostku cukru asi určitě ne. Budete stepovat. Jděte si to zkusit. Opatrně, dávej pozor, Vrnělko. Napadlo mě totiž, že z tebe udělám pravou karnevalovou princeznu. Pojedeš hezky naparáděná na Prckovi a budeš mávat diváku. Jděte si to zkusit. A ty, Havko, jdi teď za ovečkami a vymysli pro ně nějaký převlek. Tak a hotovo. Můžeme se vrátit domů a dát si za odměnu něco studeného k pití. Tom věděl, že Mat nebude mít ještě všechno připravené, ale jak jen udržet Fí co nejdál od stodoly. Počkej, Tome, tohle není cesta zpátky na dvůr. A víš jistě, že to zabere? Tak hodně štěstí. Dobře, takže všichni už jsou snad připraveni. Bohužel až na Klapálka. Už jsme projeli všechny louky. Všechny branky jsou pevně zavřené a uklidili jsme všechen nepořádek. Tak co pak ještě zbývá? To je jenom starý pytel od krmení. Jeď už, vezmeme ho zítra. Tak dobře, jdu rychle pro něj. Je ti jasné, co musíš dělat? Výborně. Co se děje, Prcku? Fí s Tomem už jsou tu? Tak dobře. Všichni se teď schovejte. A nezapomeňte, je to překvapení pro Fí. Proč ti dneska všechno tak trvá, Tome? Ahoj, Mate. Co pak tady děláš? Proč jsi nejel na ten průvod? Změna plánu. Nemohl jsem jet na karnevalový průvod ve městě, když bude průvod tady. A pěkně pro nás, pro všechny. No to je paráda. Díky, Mate. Tom chce vědět, jestli se můžem přidat. Jistě, že můžete. Ty jsi královna karnevalu. A Tom... No, Tom je tvůj traktor. Ty jsi o tom všem věděl, viď? Proto jsi schválně jezdil tak pomalu. Přesně tak. Co bych bez něj jenom dělala? Tak pojď, musíme z tebe udělat karnevalovou královnu. Královno Fí, můžeme zahájit náš průvod? Jen do toho. Spusťte, prosím, fanfáry. Počkat. A za co půjdeš v průvodu ty? Já? Na sebe jsem zapomněl. Už vím, já budu divák. Vítejte na karnevalovém průvodu ve Spring Hillu. Jako první vám představujeme slepičky v rytmu samby, jedou na diskotékovém Řvounovi. A tohle je svátečně vystrojená Mo. Podívejte se na ty překrásné zvonce. A nyní uvítejte dva umělce ve stepování. Je to naše Vinný a Frkálek. A teď zamávejte princezně karnevalu Vrnělce. Jede na svém královském oři Prckovi. A nyní si zatančete do rytmu s bubny Máchy a Káchy. A tady je náš Klapálek. Podívejte se na ty oblaky barevných papírků. A kdo pak je tohle? Havka a její pochodující kapela oveček. A nakonec přivítejte bouřlivým potleskem hvězdu našeho karnevalového průvodu. Právě přijíždí královna Fí a její traktor Tom. No, to ne.
Zrovna když to všechno tak dobře šlo. To nic není, Mate. Lepší průvod jsem ještě opravdu nikdy nezažila. Uspořádáme si ho příští rok znovu. To ani náhodou. A víš, co je na tom všem nejlepší? Že jsem stihla sklidit všechnu mrkev, ještě než začalo pršet. Na českém znění spolupracovali Pavla Rychlá, Ivan Jiřík, Zbyšek Horák a další. Překlad Jana Beránková, zvuk Petr Kořínek, dialogy a režie českého znění Zuzana Taberiová. Pro Uránii české znění vyrobilo BZ Studio v roce 2008. Uránia uvádí Traktor Tom. If Farmer V's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3 cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Smutná Mo. Na farmě ve Spring Hillu byl krásný slunný den. Fí a Traktor Tom si vyjeli zkontrolovat všechna zvířátka. Ahoj, Vinný. Ahoj, Frkálku. Tak bodláky vám chutnají? Na dvorku zrovna podřimovali Havka s Vrnělkou. Ahoj, Havko. Slepičky si hledali zrníčka v trávě. Mácha a Kácha si užívali vodu v rybníčku. A ve stodole vyprávěl Klapálek Prckovi další dlouhý příběh. Ovečky se naučili další sport a jezdili z kopce na skateboardu. Fí s Tomem se rozjeli zpátky k domu. Tam už na ně čekal Mat se řvounem. Ahoj, Mate. To je dneska krásný den, viď? Ano, moc hezký. Uvařila bys nám čaj? Víš, co je nejlepší? Dneska nejsou na farmě žádné problémy. Můžeme si v klidu odpočinout. Tom se řvounem také odpočívali. Ale Tom ne a ne se uklidnit. Něco mu pořád nešlo z hlavy. Nakonec to přece jenom vymyslel. Co se děje, Tome? Na něco jsme zapomněli? Ne, nezapomněli. Přece jsme všechny objeli a všichni jsou v pořádku. A co naše Mo? O, proboha, jak jsme na ní mohli zapomenout? Máš pravdu, musíme ji hned najít. Za chvíli jsme zpátky, Mate. Tak zatím. Ale Mo nebyla ani na louce, ani ve své stáji. Fí s Tomem ji nemohli vůbec nikde najít. No, kde pak se touláš? Mat začal mezi tím pracovat na dvorku. Co pak se děje, Havko? Už přivezli poštu? Tak se podíváme. To bude profí. Co pak to asi je? Píšou tady, opatrně, je to křehké. Asi bych to měl vzít do domu. To je ale tíha. Mo se někdy schovává mezi stromy před sluníčkem. Možná bude tady. Ne, tady také asi není. Uhněte mi z cesty, tohle je moc křehký balík. Já to vzdávám.
Asi se nám Mo někam ztratila. Už jsem skoro tam. A tohle je na nic. Nevejde se do dveří. Co jenom budu dělat? Kdo je tam? Mo. Fí, už jsem ji našel. Co se děje, Mo? Připadá mi nějaká smutná. Tom už asi ví, co by Mo ráda. Dobrý nápad, Tome. Mo si asi přála vzít si jiný zvonec na krk. To nebude ono. Kam to zase jede? Podívej, Tom nechal ovečky tvůj zvonec vyleštit. Třeba vůbec nechce nový zvonec. Počkat, už zase někam jede. Podívej, Tom ti přivezl čerstvou slámu. Přivoň si, to máš přece tak ráda. Tak tu taky nechce. Asi nemá vůbec žádný hlad. Kam to zase jede? No to nevím. Ale Klapálek s Prckem mu jdou pomáhat. Podívej, Mo. Tom ti vyklidil celou stáj. Klapálek vyfoukal pryč starou slámu. A Prcek ti udělá novou krásnou podestýlku. Tak tohle asi také nechtěla. Co jenom budeme dělat? Udělal si, co si mohl. Ale Mo není vůbec spokojená. A já tu mám další problém k řešení. Uvidíme, jestli tě něco chytrého napadne. Přivezli ti tenhle balík. Skvěle, to je moje funglnové zrcadlo. Ukážu ti ho. Moc pěkné zrcadlo. Ale je tu takový menší problém. V žádném případě se nevejde do dveří. A na dvorku ti nebude k ničemu. Tak nad tímhle se budeme muset zamyslet. Mate? Promiň. Fí s Matem se pokoušeli vymyslet, co se zrcadlem. A jak rozveselit Mo. Ach to ne. Tom dostal další nápad. Co to dělá s mým zrcadlem? Tome! Tome, hned to vrať! Je to moc křehké! Proč stavíš zrcadlo na louku k naší Mo? K čemu potřebuje Mo zrcadlo? Líbí se jí. Vždyť říká vů. Asi si myslí, že je to další kráva. Tak proto byla tak smutná. Cítí se opuštěná. Už to chápeš? Každý na farmě má nějakého svého kamaráda. Vinný má Frkálka. Vrnělka má Havku, slepičky kamarádí spolu, Mácha má Káchu, Prcek má Klapálka, Tom má Žvouna a já mám vedle sebe vždycky tebe. Každý máme kamaráda na dosah, jenom Mo nemá nikoho. Ale teď už přece jednoho má. No,
Ano, jenom si myslí, že někoho má, ale my máme něco lepšího než odraz v zrcadle. To je opravdu výborný nápad, Tome. Ale ne, kam to zase Tom ujíždí? Na to si budeš muset počkat, Mate. A ty asi taky, Mo. Vypadá to, že se Tom vrací. Tak tohle si Tom vymyslel. Ano, Mo nemá jednoho kamaráda, protože všichni jsou její kamarádi. A zrcadlo ani nepotřebuje. Co bychom jenom dělali bez Toma? A všichni jsou spokojení. Ano, ale kde jsou ovečky? To snad není pravda. Ovečky Mo celý den hledali, aby jí ukázali své nové skateboardy. Jenom doufám, že si to Mo nebude chtít vyzkoušet. Na českém znění spolupracovali Pavla Rychlá, Ivan Jiřík, Zbyšek Horák a další. Překlad Jana Beránková, zvuk Petr Kořínek, dialogy a režie českého znění Zuzana Taberiová. Pro Uránii české znění vyrobilo PZ Studio v roce 2008. Uránia uvádí Traktor Tom. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3 cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Hudební zmatek. I když bylo krásné slunečné ráno, Fee seděla v domě a četla knihu. Byla o tom, jak se starat o koně. Fee se totiž bála o Winnie. Ta měla moc špatnou náladu. Jediná možnost je, že ji budu muset rozveselit sama. Mezitím se Mat chystal k něčemu, co už dlouho odkládal. Musel uklidit své skříňky. No, pro pána, podívejte těch věcí. Ani jsem nevěděl, že toho mám tolik. Vida, to je moje kytara. To je překvapení. Tu musím ukázat Fee. Ani neví, že jsem hrával v kapele. Tenhle vtip se ti bude líbit. Jak se říká sousedovi, který bydlí vedle koně? No přece kůň. Chápeš? Bydlí ve stáji. Ne? Tak nic. Tenhle vtip je lepší. Tak poslouchej. Proč má kůň víc rozumu než králík? Protože má větší hlavu. Ale Winnie nerozveselili ani vtipy. Vlastně ji nerozveselilo vůbec nic. No Winnie, když nevím, co s tebou je, tak tě budu muset odvést rychle k veterináři. Ne, to nemusíš, Tome. Je to odtud jenom kousek. A malá procházka ji jistě neublíží. Ahoj, jak se všichni máte? Je tu Fee? Že teď odvedla Winnie k veterináři? No, takže to má nejspíš spoustu starostí. Tak já jí to ukážu jindy. Tahle věcička? Našel jsem jí při úklidu. Kdysi jsem hrál v kapele. Ach, ale ne, to přece nejde. Už to ani neumím. No, když teda jinak nedáte?
Tohle je písnička, co jsem sám napsal. Já se řvounem jezdím a v přívěsu tu bydlím. Moc peněz nemám, ale spokojený jsem. Fí mě zaměstnala, práci mi tu dala. Makám za 2 koně a tak času málo mám. Díky. Ale Tom dostal nápad. Skvělá práce s bubny. Mohli bychom postavit kapelu a uspořádat koncert. Chcete se všichni přidat? No, výborně. Mohli bychom rozveselit Fí i Vinny a ještě jim připravit pěkné překvapení. Jedna zpráva je skvělá, Vinny. Víme, že ti vůbec nic není. Veterinář říkal, že tak zdravého koně jako si ty ještě neviděl. Tak proč si pořád tak hrozně smutná? Nepohádala ses s ovečkami? Ne? Tak čím by to jenom mohlo asi tak být? Máš krásnou louku k pastvě, frkálka jako společnost, hodně kamarádů. Co by kůň ještě mohl chtít? Promiň, že se ptám. Mezitím se všichni rozcvičovali na svůj velký koncert. Počkat. Musí vám to spolu aspoň malinko ladit. Zkuste jít trochu blíž k sobě. To je lepší. A teď to zkusíme. Je to duet, jasné? To znamená, že musíte zpívat obě. Připraveni? 1, 2, 3. No páni, tak takovouhle věc jsem ještě nikdy neslyšel. Připraveni? Dam. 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 Tak co pak ještě? Kde jsou například bicí nástroje? Ano, to se mi líbí. A znovu. Všichni na dvorku si hudbu náramně užívali. Fí zatím zavedla Vinny na louku. Tak a jsme tu. Jsi zase s frkálkem na své oblíbené louce. A nechtěla bys něco přinést? Třeba slámu? Nebo trochu vody? Když budeš něco chtít, tak na mě zavolej. Zatím ahoj. Teď. Dovolte, abychom vám představili nový koncertní soubor ze Spring Hillu. Jako první číslo dnešního programu předvede svou hlavní píseň ve vystoupení Sbor oveček. No, dej jim to skvěle, nemyslíš? Ano, jsou neuvěřitelné. Ale co se to tu děje, Mate? No, Tom říkal, že se bojíš o Vinny. A tak nás napadlo, že vás obě rozveselíme hudbou. O, ano, to je skvělé.
A ty budeš také na něco hrát? Jistě. Kdysi jsem hrál v kapele, víš? A nyní si poslechneme překrásný duet Havky s Vrnělkou a doprovodí je sbor Kachen a Slepiček. No, není to skvělé? A nyní motorizovaná skupina bicích nástrojů. Zvoun, Tom, Prcek a Klapálek. Opakovat! Bravo! A nyní, dámy a pánové, největší hvězda vystoupení, naše kobylka Winnie. Farmářka fí farmu měla hija hija ho. A na té farmě kobylka žila hija hija ho. A hopky hopky sem a hopky hopky tam a hopky sem a hopky tam a hopky sem a hopky tam. Farmářka fí farmu měla hija hija ho. Jo! Tom, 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 hija, hija, ho. Tady je čaj, Mate. Díky, Fí. Vypadáš už mnohem veselější. Ano, už se tolik nebojím o chudinku Winnie. Jen co objevila hudbu, je to zase ta naše stará Winnie. To ten tvůj koncert ji tak rozveselil. Jen jsem všechny sladil dohromady. Prvního to ale napadlo Toma. Náš hodný Tom. Hija, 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 ho. Co bych si bez něj počala? Na českém znění spolupracovali Pavla Rychlá, Ivan Jiřík, Zbyšek Horák a další. Překlad Jana Beránková, zvuk Petr Kořínek, dialogy a režie českého znění Zuzana Taberiová. Pro Uránii české znění vyrobilo PZ Studio v roce 2008. Uránia uvádí Traktor Tom. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3 cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Nový strašák. Na farmě ve Spring Hillu svítilo sluníčko a Tom byl připravený začít pracovat. Ahoj, Tome. Dnes spolu musíme zasít všechno obilí. Ano, dneska je na setí moc krásně. Ahoj, Mate. Co pak máš teď na práci? Já musím zajet do Bektonu na větší nákup. Nechceš něco přivést? Ano. Koupil bys mi pomeranče? Pomeranče, to si budu pamatovat. Ne, nebudeš. Nakupování ti nikdy nešlo. Vždycky se vrátíš s něčím úplně jiným. Vždycky, ale ne. Ale ano, vždycky. Musíš si udělat seznam. Jablka? Ne, pomeranče. Já vím, pomeranče. A motorový olej pro Toma. Olej. A hlavně si nezapomeň vzít sebou ten seznam.
Fí s Tomem se pustili do setí obilí. A Mat se šel zeptat ostatních, jestli někdo nechce ve městě ještě něco koupit. Ušanky na vajíčka? Ale co jsou to ušanky? Už to chápu. Takové malé čepičky, aby vajíčkům nebyla zima, když tu nejste. A funguje to. Takže každá chcete jednu? Kam pak to zase jdete? Takže 3 ušanky. No výborně, Tome. Vedeš si opravdu skvěle. Jestli skončíme před setměním, může ti Mat ještě vyměnit olej. To je pravda. Jestli na něj nezapomene. Tak jeden po druhém. Postavte se do fronty a já si vás zapíšu. Mácha a Kácha? Vy chcete chleba. Starý chleba, tak dobře. Prcku? Chceš nálepky na boky? To zvládnu. A krabici cukru pro Frkálka. Všechno jsem si tady napsal. Je to vše? Kde jste se tu vzali? No, nevadí. Co pak chcete vy? Nové pyžamo? No dobře. Že musí být vlněné? Máte ho mít. Hotovo, Tome. Zvládl jsi to rychle. Klapálek na podzim obilí sklidí a my ho odvezeme do mlýna, aby z něj udělali mouku. Ale to ne. Když nám slepičky se zobou všechno zrní, nevyroste z něj žádné obilí. Kšá! Běžte pryč, vy otesánci! A nejsou to jen slepičky. Určitě se sem sletí všichni ptáčci z okolí. Musíme přivést strašáka. Jedeme! Tak a můžeme vyrazit. Klíče od auta, peněženka, telefon. Takže jedeme. Seznam na nákup. Už jste mysleli, že jsem zapomněl, co? Hledám tady strašáka, Klapálku. Že leží za tebou? Proč si to neřekl dřív? To ne. Co se to stalo se strašákem? Je zničený. Ty jsi s Frkálkem hrál a strašák se rozbil? A na co jste si hráli? Na přetahovanou? Ale Prcku, pověz mi, jak teď budeme plašit všechny ptáky z našeho pole. Co říkáš? Tom dostal nějaký nápad. Mo je přece kráva a ne žádný strašák. Ty si vážně myslíš, že by mohla plašit ptáky? Měl jsi pravdu. Docela dobře jí to jde. Ale ne, plašení ptáků už jí přestalo bavit. Musíme vymyslet něco jiného. Mat se Řvounem se mezitím vydali na cestu a rozhodli se vzít to s kratkou přes pole. Ale tolik si cestu spolu užívali, že si nevšimli, co se stalo s Matovým seznamem na nákup. Vrnělka s Havkou, myslíš, že by mohli plašit ptáky? To
byla nádhera. Ale podívej, Vrnělka už zase usnula. A kam pak to utíká Havka? Nemá ráda, když nejsou všechny ovečky ve stádu. Ale ne. Klapálek? Víš to jistě? Ale slepičky se Klapálka vůbec nebály. Vinný s Frkálkem si jen chtěli hrát. A Mácha s Káchou se zobali víc zrní než slepičky. Prcek sice jezdil po poli jako o závod. Ale pak se unavil a slepičky se zase na pole vrátily. A co budeme dělat teď? Už jede Mat. Třeba ho něco chytrého napadne. Podle mě potřebuješ opravdového strašáka. Ano, ale strašáka tu nemáme. Tak to je problém. Budu o tom přemýšlet při vykládání nákupu, jen se ti musím ještě k něčemu přiznat. Zapomněl jsi ten seznam. Ne, nezapomněl jsem ho, ale ztratil jsem ho. Mate. A víš, jak to se mnou dopadá. Přijedu na trh a vidím tam kolem sebe tolik hezkých věcí, že zapomenu úplně všechno. Tak ukaž, co jsi koupil. Tom si zajel do stodoly pro lžíci, aby mohl Matovi pomáhat při ukládání nákupu. Chtěla si dýni, že? Ne, pomeranče. Je taky kulatá a oranžová. Tu jsem se moc nespletl. Slepičky chtěli svůj pelíšek. A proč? Aby si ho mohli dát na vajíčka. Jejda. Nemyslel jsi spíš uchšanku? Pardon. Kabátek pro ovečky, bílou barvu pro prcka, klacíky pro Frkálka a rukavice pro kachny. To nezní moc správně, že ne? Ne. Celé jsem to zase popletl. Dokonce i nová houkačka pro řvouna je špatná. Chtěl jsem tu, co hraje písničku Rolničky, rolničky. Mate, co budeme se všemi těmi věcmi dělat? K ničemu je přece nepotřebujeme. Tome, ty jsi génius. Mat přivezl všechno, co nutně potřebujeme. To je ale překrásný strašák. Ale to ne, nikdo se ho nebojí. Nezapomeň na tu věcičku navíc, pěkně jsem jí načasoval. To jsme potřebovali. Přivezl si samé zbytečné věci, ale nakonec jsme je všechny šikovně zužitkovali. Víš ty co? Na tu nejdůležitější věc jsem přece jen nezapomněl. Motorový olej. Tom si ho zaslouží. Ten nový strašák na pole byl stejně jeho nápad. Obilí nám hezky vyroste a na podzim můžeme sklízet. A zase všechno díky Tomovi. Co bychom bez něj jenom dělali? Na českém znění spolupracovali Pavla Rychlá, Ivan Jiřík, Zbyšek Horák a další. Překlad Jana Beránková, zvuk Petr Kořínek, dialogy a režie českého znění Zuzana Taberiová. Pro Uránii české znění vyrobilo BZ Studio v roce 2008. Uránia uvádí Traktor Tom. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3 cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Ufoni
Na farmě ve Spring Hillu nadešel čas sklizně. Byl podzim a kombajn Klapálek měl každý rok tou dobou hodně práce. Ale Klapálkovi nebylo moc dobře. I když ještě ani nezačal sklízet obilí, byl unavený, jako by sklidil celé pole. Chudínko, Klapálku, zníš nějak moc divně. Měla bych zavolat Matovi. Mat si zrovna četl svou oblíbenou knihu. Byla o létajících talířích a o ufonech. Páni, představ si, že tady píšou, že několik lidí ufoni dokonce unesli. Ve spánku je paprskem přenesli na svoji loď. A ráno je pak zase uložili do jejich postelí. A oni si vůbec nic nepamatovali. A máme tu zprávy. Farmáři se bojí o svou úrodu. Na polích se začaly objevovat podivné kruhy. Slyšel jsi to, Řvoune? Všimli si také podivných zvuků a světel. Viděli je v noci na poli. Páni, no to je paráda. Další zprávy z Bektnu. Na náměstí musel strážník pochytat ovečky, které se zatoulaly. Kruhy v obilí, divné zvuky a zvláštní světla. Co pak to není jasné? Naprosto jasné. Takže u nás v Bektnu máme 100% ufony. Počkej, až tohle řeknu Fí. Ahoj, Mate. Zrovna jsem ti chtěla volat. Takže jsi o těch ufonech už slyšela? Jací ufoni? Vůbec nevím, o čem to pro boha mluvíš. Bylo to v rádiu. Kruhy v obilí, divné zvuky a zvláštní světla. Ne, to jsem neslyšela. Vlastně jsem chtěla, aby ses hned podíval na Klapálka. Jo, aha. No, už jsem ho prohlédl a nevidím nic, co by se mu porouchalo. Říká, že je pořád moc unavený. No, už není nejmladší. Možná se mu v noci špatně spí. Nebo možná ho v noci unášejí ufoni. Ale Mate, to jenom ty máš ufony v hlavě. No, třeba to tak je. Tráví nedobrovolně celou noc na jejich lodi a proto je tak unavený. Neříkej hlouposti, Mate. Vysvětli mi prosím, proč by ufoni chtěli unášet zrovna nějaký kombajn. No. Ale Mat se nedal odradit. Rozhodl se, že v Bektnu jsou určitě ufoni. A tak se ještě téže noci vydal se Řvounem na hlídku. Však se nebudou smát, až ty ufony najdeme. Budeme ve všech novinách. Budeme velice slavní. Stačí jenom, když zůstaneme vzhůru a budeme je sledovat. Ale pak přišla hluboká noc a Mat se Řvounem nedokázali zůstat vzhůru. Hej, Řvoune, podívej se na to. Kruh v obilí. Vidíš, co jsem ti říkal? Musela tady přistát vesmírná loď. Počkej, až tohle řeknu Fí. Teď už mi musí konečně uvěřit. Tak vstávat, Klapálku, už je ráno. Jak pak se dneska cítíš? Jsi unavený a přitom se zrovna probudil? Jenom doufám, že zvládneš sklidit všechno obilí na poli. Fí! Ahoj, Mate. Co se děje? To neuhádneš. Se Řvounem jsme zůstali celou dnešní noc na hlídce a oni přiletěli. Cože? Ty jsi opravdu viděl ufony? No, to ne, vlastně jsem je neviděl, ale skoro. Aha,
Takže jsi viděl alespoň jejich loď? No, vlastně ani ne. Ale viděl jsem místo, kde jejich loď přistála, že ano, Řvoune? No jasně. Páni, to je vážně moc zajímavé. Ty mi to nevěříš? Ale jistě, že věřím, jen musím zrovna myslet na spoustu věcí. Moc se bojím oklapálka. A ještě musím nakrmit vrnělku. Povíš mi to až potom, ano? Aha, tak jo. Pak zatím ahoj. Myslím, že mi to vůbec nevěří. Tak počkat. Mám daleko lepší nápad. Dneska v noci budeme hlídat znovu, ale tentokrát to natočíme. Dneska se už všechno povede. Mám s sebou kávu, abych zůstal vzhůru, a kameru, abych to mohl nahrát. A tak se Mat se Řvounem zase postavili na hlídku a Fí šla uložit všechny na noc. Poslouchej, Tome. Přivázala jsem ke klapálkovi provaz se zvonkem. Když sebou bude házet, probudí tě. A jestli se to stane, tak musíš pro mě přijet. Ano? Tak dobrou noc. Přišla noc a všichni hezky usnuli. Úplně všichni, až na Mata se Řvounem. Dnes je důležitá noc, Řvoune. Zítra touhle dobou už budeme slavní. Budeme první, kdo kdy natočil ufony. Taka jsou tady. Máš pravdu, to bylo letadlo. Počkat, co pak je tohle? Jo, to je auto. Ve stodole všichni pěkně spali. Až najednou... Toma napadlo, že klapálek je náměsíčný. Hned ujížděl probudit Fí. Proboha, Tome, co pak se to děje? Kam klapálek takhle v noci jede? Cože je náměsíčný? No jistě. Tak to bychom měli hned jet za ním. Mezitím stáli Mat se Řvounem pořád na hlídce. Co to je? Takhle v noci by tu neměl nikdo být? To je jistě ta loď ufonů. Je to ona. Musím to hned nahrát. To je hrůza. Mate, stůj! Fí, co ty tady děláš? Jedeme za klapálkem. Už víme, kdo dělá ty podivné kruhy v obilí. A už taky víme, proč je klapálek tak unavený. On je totiž chudák náměsíčný. Pořád tvrdě spí a přitom dojel až sem. Teď sklízí obilí a přitom neustále spí. Tak je to. Takže žádné lodě ufonů. A ani žádný ufoni. No nic, tak to se nedá nic dělat. Když už bylo zase všude ticho a všichni byli doma v postelích, o ufonech a vesmírných lodích se jim ani nezdálo. Mat byl tak unavený po nočním hlídání, že dokonce zapomněl, že na poli zůstala jeho kamera.
Jenže pak došla baterie. Na českém znění spolupracovali Pavla Rychlá, Ivan Jiřík, Zbyšek Horák a další. Překlad Jana Beránková, zvuk Petr Kořínek, dialogy a režie českého znění Zuzana Taberiová. Pro Uránii české znění vyrobilo BZ Studio v roce 2008.